si můžeme uvědomovat, že mír není samozřejmost. Že za mír je potřeba i bojovat. A naší nejmocnější zbraní je modlitba. Málo kdo ví, že vlastně křesťanskou Evropu zachránili tři vítězné bitvy. A ta jedna byla v roce 732, byla to bitva u Poitiers, kde Karel Martel zastavil expanzi muslimů ze Španělska do Francie, bylo to v polovině Francie. Další velká bitva byla 12. září, ta u Poitiers, to bylo 10. října, 12. září 1683 byla bitva u Vídně, kde křesťanské vojska zvítězili nad muslimskými tureckými vojsky, které vlastně ohrožovaly Evropu a tehdy i Jižní Moravu, kdo je třeba z Jižní Moravy, tak určitě na to v těch vesnicích, jako třeba já pocházím ze Slavičína a Slavičín byl v té době třikrát vypleněný tureckými vojsky, Jižní Morava. A další velká bitva byla 7. října u Lepanta 1571. A všechny tyto vítězné bitvy, které zachránily křesťanskou Evropu, se udály na nějaký svátek Panny Marie. A my si uvědomujeme, zvlášť teď v poslední době, že já nechci vnímat nebo tady říkat, že islám je špatný. Naopak jsem se potkal s tím, že islám vnímá rodinu, hodnoty, jako je úcta k rodině, úcta ke starým lidem, úcta k nenarozenému životu, úcta k lidem potřebným, vnímá tyto hodnoty podobně jako my křesťané. Ale v poslední době se třeba setkáváme i s rozpínavostí, s extrémismem. Zrovna včera byl zabit další rukojmí. Byl to charitní pracovník. A my si teď uvědomujeme, jak vlastně se nás to bezprostředně dotýká, tento extrémismus. 1500 kilometrů od nás na východ, na Ukrajině, se bojuje. Setkal jsem se před týdnem s knězem, který působí v oblasti Doněcka. Je to něco, co není samozřejmé. Mír není samozřejmou věcí. Za mír je potřeba se modlit. A zvlášť příklad Panny Marie Růžencové, zvlášť ten příklad vlastně bitvy u Lepanta, kdy se celá Evropa modlila modlitbu Růžence, je velmi poučný a významný. A papež František vybízí k boji za mír, k boji hlavně modlitbou a také respektováním druhého člověka i respektováním jeho víry. Ale že mír je i v našich rukou. A tak se pomodleme té, která je naší největší přímluvkyní, naší největší ochránkyní. Pod ochranu tvou se utíkáme, svatá Boží Rodičko, nezamlkej potřeba hrozeb našich, ale ode všeho nebezpečí vyslobod nás vždycky, slavná a požehnaná Paní naše, prostřednice naše, porodovnice naše, se synem svým rač nás smířiti, k synu svému rač nás poručiti, k synu svému rač nás přivesti. Oroduj za nás, svatá Boží Rodičko, aby nám Kristus dal účast na svých zaslíbeních. A u tohoto pomníku padlých v první světové válce vzpomeňme v modlitbě také na všechny oběti válek a násilí na celém světě. Otče náš, jež jsi na nebesích,
posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás ode zlého. Amen. Dneska můžeme prožívat tuto pouť. Pane, chceme tě poprosit o tvoje požehnání do toho všeho, co je před námi. Na přímluvu archanděla Michaela, patrona naší farnosti, naší obce, Panny Marie. Pán s vámi. Požehnej vás a ochraňuj všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Vás na další program, na úžasný, opravdu velice úžasný koncert úžasných lidí. Pana Petra Víta, Andreji Priechodské. Věřím, že sice, že jste se tady za tu chvíli na louce trošku ohřáli a že vám v kostele zase nebude zima, protože je to opět v kostele, ale bude to stát za to, takže kdo chcete, tak se tam můžete jít podívat. Kdo máte velký hlad, tak si můžete skočit na guláš.